Peťo, potkáváme se tady už po benefičním koncertu Nadace Aneška, tak jak jsi to užila? Já musím říct, že jsem úplně dojatá. Já Míšu znám, Míša do všeho dává strašně moc srdíčko a já jsem si myslela, že to bude krásné, ale že to bude takové. Mě prostě ukápli ne slza, ale hodně slz. A jak často takhle vlastně chodíš na koncerty? Přiznám se, že teďka chodím víc, děti už trošku vyrostly, už jim tolik nevadí, že doma nejsem a já jsem strašně ráda, že tady dneska můžu být, mám hrozně ráda tu hudbu a hrozně obdivuju všechny ty lidi na pódiu a vždycky, když to slyším, tak si připadám takhle malinká, že nic neumím. No vlastně my už se tady setkáváme po novém roce, tak co svátky, odpočala jsi? Já jsem měla strašně hektický prosinec a asi se ví, jakože jsem pekla od rána do večera, pořád jsem byla jsem úplně mezi cukrovým zavalená. Ale mě to vlastně vůbec nevadí, já ty Vánoce miluju, ale musím říct, že o vánočních svátkách jsem asi poprvé v životě spala do 10 hodin, mi se to normálně nikdy nestává. No a vstoupila jsi do nového roku s nějakými předsevzetími? Já si nedávám žádné předsevzetí, já si myslím, že je úplně nepotřebuju, protože se snažím žít tak nějak, jak se má celý rok. Ale jedno jsem si dala, protože jsem člověk, který neumí úplně ukočírovat někde svoji energii, takže jsem si řekla, že trošičku zpomalím a budu víc poslouchat to, že se musíte taky věnovat někdy svým myšlenkám a prostě zastavit se a vstřebat nějaké věci, aby to prostě došlo tam, kam má. A věříš, že se zadaří? Jsem o tom přesvědčená, já si myslím, že jsem nakročila k nějakým věcem, které jsem doteďka nezvládala. A jako fakt si myslím, že už je trošičku zvládám. No ještě mi nedá nezeptat se, ty vždycky, když přidáš nějakou fotku na Instagram, tak se jako vždycky vynoří hrozně moc komentářů na tvoji postavu. Tak jak se vlastně udržuješ v kondici? Já si myslím, že asi všichni ví, jako moji blízcí, moje okolí, že já kromě toho jídla, já miluji i sport a já si myslím, že potom to prostě funguje. A já si myslím, že když je všechno v rovnováze a já pořád říkám, že já vařím a stravuju se rozumně. Rozumně a udržitelně, protože já si myslím, že pokud se trápíte něčím, tak to nemůžete nikdy vydržet. A pokud prostě si najdete ten svůj styl a máte rádi ty věci a o tom jídle přemýšlíte, já o tom přemýšlím a prostě přemýšlím, co budu vařit, co k čemu jde, mě to baví, a tak si myslím, že to nemůže být špatně. A jak dlouho ti trvalo, než jsi našla takovouhle rovnováhu? Já se přiznám, že si myslím, že tu rovnováhu jsem měla celkem od začátku. Samozřejmě, že jako dítě jsem jedla prostě úplně klasicky všechno normálně a tolik jsem nad tím asi nepřemýšlela. Ale vzhledem k tomu, že mě to jídlo vždycky bavilo, vždycky mě bavila ta kuchyň, vždycky mě bavilo prostě tvořit vlastně z těch surovin, to mě přivedla maminka, tak pro mě to bylo tak strašně přirozené, že vlastně ani nevím, jestli nastal někdy nějaký zlom, nebo to prostě byla taková plynulá cesta. A ty jsi vlastně věnovala i modelingu, přičemž právě ty holky mají často problém s jídlem, tak tohle se ti vyhýbalo obloukem, nebyly tam nikdy žádné náznaky? No, mně se to vyhýbalo obloukem, já jsem vlastně nikdy v životě nikdy nic vlastně neřešila dokonce, já jsem snad jedině, kdy jsem měla 10 kilo navíc, bylo těhotenství a je to samozřejmě taky o tom, že mě rodiče vedli ke sportu a že já si myslím, že hlavní alfa omega je nad tím jídlem fakt přemýšlet. Jo, že prostě nesedíte u televize a necpete tam ty chipsy, ale prostě přemýšlíte nad tím, že to tělo máte jenom jedno a chcete se o něho starat. A je tolik prostě úžasných ingrediencí a surovin, že si myslím, že je úplná blbost jíst prostě chipsy s kečupem, jako jo. Prostě dá se jíst tak skvěle, že je to boží, to jídlo je boží prostě. No a když jsme u toho modelingu, tak my jsme nedávno právě i zveřejňovali tvoje takové jako odvážnější fotky. Jak vůbec vzpomínáš na tady tu éru? Vrátila by ses tam? Bylo to takové trošku jiné období mého života. Nevrátila bych se asi, nebylo to úplně moje taková vnitřní, prostě takové moje rozpoložení. Ale určitě mi to něco přineslo. Já si myslím, že všechno, co vás potká v životě, tak vám má něco předat. A moje dcera teďka přemýšlím nad tím, že bych chtěla být modelka. Já jí to rozmlouvat nebudu, ale prostě, když mám srovnat svoji kuchařskou kariéru a modelkovskou kariéru, tak to je prostě úplně nebe a dudy. To je prostě úplně někde jinde. A ještě poslední dotaz zajímá mě, protože teď se tak jako rozdělila společnost. Jaký máš třeba názor na OnlyFans? Přijde ti to jako umění nebo jak to? To je strašně zajímavá otázka, jsem docela ráda, že ji dostávám, protože
Já jsem měla takovou nepříjemnost se svojí dcerou, protože mě vlastně kamarád, s kterým hodně konzultuju prostě svoje pracovní kroky, tak mi říkal, proč ty si vlastně nezaložíš OnlyFans? A já jsem říkala, co to vlastně je? A pak jsem si vzpomněla, že když byl MasterChef, tak se tam o tom lidi bavili a pak mi došlo, co to trošičku je. Ale já si myslím, že ta společnost teďka to vnímá prostě tak, že je to a priori něco špatného, ale já si to vůbec nemyslím. Tam přece můžete zveřejňovat, co chcete, a je to jenom o vás, co se rozhodnete tam zveřejnit. Takže pokud já tam budu chtít zveřejnit prostě uvařenou čočku, tak ji tam dám. Pokud tam budu chtít dát svoje nohy, tak je tam dám. A vlastně teďka, nevím, Instagram i jiné sociální sítě jsou si myslím, že plné takových napůl odhalených lidí, a myslím si, že to není ani nic úplně jako špatného, mě to úplně nepohoršuje. Já tím, že jsem si prošla tím modelingem a byla jsem zvyklá fotit třeba i plavky, tak já s tím nemám úplně jako problém. Mám problém s nějakou nahotou, ale nemám problém s tím prostě, že se fotí plavky. A tahle doba prostě všechno se monetizuje a prostě proč něco nenasměrovat, dáváte někam nějaký obsah, tak proč nějaký jiný obsah nedávat na ten OnlyFans? Já s tím úplně souhlasím. Takže bys do toho šla, ale s nějakými hranicemi. Já neříkám ne, že bych si to nezaložila, ale samozřejmě já mám absolutně svoje hranice.